Zdar lidi, my vás vítáme na dalšího levného vaření. A dneska tu máme takový random díl, protože jsme si pořád nic nepřipravili, takže to bude spíš takový vlog, kde si budeme vařit různý mňamky a vy se budete dívat a hladovět. Ano. To rozpala, jdem na to. Dobře. Myslel ten grill. Aha. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího levného vaření a dneska tu máme speciální díl. Speciální díl je to v tom, že původně neměl vůbec vyjít, protože jsme to prostě nestihli dotočit, byla tma, byl to spíš vlog než vaření. Ale teď, jak jsem vymazával starý záznamy prostě z harddisku a koukám na to, tak si říkám, sakra, my jsme tam vlastně udělali zase takovou prasárnu a já vím, jak vy máte rádi, když uděláme něco, co se nedá jíst, nebo byste to nechtěli jíst. Takže jsem se rozhodl, že se o to s vámi musím podělit. No a nejvtipnější věc, že tohleto video už je přes rok starý a v té době jsme vlastně neměli ještě ani GG Booster, který jsme vlastně teď neměli skoro 4 měsíce, ale friendly reminder, všechny příchutě GG Booster jsou zase skladem, takže ggbooster.com/bender a vy, co jste tu noví a vůbec nevíte, o čem mluvím, tak tohle to je náš drink pro hráče, ten nejlepší a nejúčinnější na trhu a to nekecám. No nic, pojďme se podívat, co jsme to zase uvařili za prasárnu. Páťo, proč ještě negrilujem? Ne. Na co to je, to je po dědovi? To je na zombíky. Co tam dáváš tohle? Já nevím. Nevím, kolik jich tam má, bej. Co se tím dělá? Já nevím. Uni Petře. To zhasíš. Ne. My neumíme grilovat. Bacha. Ne, jde to. Jde to v prdeli. Jo! Jo! Já podívejte, oheň lidi. Zástěry jsme mám zapomněli. Já mám čepičku, takže jsem Masterchef. Já bych tam dal tu rybu první. Rybu? Máš citron. Ah! No hajzlu! Takhle krásný. Hajzlu. Na zdraví! Provencálské bylinky. Dáme kolem ní trošku slaniny. Můžem, aby měl slaninovou chuť, viď? Je to zvláštní, ale podle mě to bude dobrý. Citron teda, ne, olej, máslo. Lososa se slaninou jste podle mě ještě neměli. Ne. Já taky ne. No to možná není tak divný, že to nikdo neměl ještě. Jo, to bude úplně ňam. Olejček trošičku, aby se nám jakoby tam nalepil, jenomže to bude protejkat jak svině. Hele lidi, není to žádný recept. Není to vůbec nic, já jedu random hovno prostě, protože... Co to říkáš? Aby si neříkali, že tohle je rodinný recept, víš jak... Ty vole, co to vaříme okay. Zas? Godhaj jsem nevzal na grill. Ne, to jsou jak svině. Kámo, jsme neměli grillovaný Godhaj, to jsem p***nal. Ježišmarja, on sem jde Jirka. Ty mě zabije, až to uvidí. Chci dát rychle do toho grillu, jestli to uvidí, tak nás rozkope. Ale po nám poradí. Ne, rozkope nás. Slaninový losos. Krásný. Kde je ten bazén? Nic jste neviděli. Chcete tam vetřít do toho? Co to je vůbec za... Bylinky. Bylinkovej ten, jo. Jo, prej bylinkovej losos, jo. A říkám Maru na to tu slaninu, jo, co kde byl. Zakryj to, už je tady. Zakryj to. Nezakryj, vej. Dej tam pořádný kotel a zakryj to, ať to nevidí. To bude hrozně moc hodet. Ahoj, čau. Ahoj. Ahoj. Tadle ryba umřela zbytečně. Za hodinu. Jirka bude hodnotit dneska. Nebude. Budeš, na hajzdu. Pak zase, vole, uslyším, jak jsem těsně zlej a nepřející, ty vole, a už mi to nikdo neodpáře. To už teď je jedno. Já jsem tlustý a to nezavážu. Jirka nesouhlasí s naším gastronomickým uměním. Já souhlasím se vším, ale kdyby to bylo zvlášť. Kdyby tam byla jenom ta ryba. Ale proč to dělat zvlášť? Takhle ušetříme čas. A čas jsou co? Čas jsou peníze. Ano! Zvláneš to rukama? Ty vole, nevím. Mí ruce jsou takový hovno. To je na hovno. Pojď, pojď, pojď. Jo, zaber. Tak co? Jak to pomenuješ? Lososová smrt. Já zkusím tu slaninu. Tak ta je dobrá, že jo? Ta je? Není teplá, no. Co si vole? Já udělám dobře, že jsem to nejdřív
ovoněl. Ale teda bráto, vidíš, no ty vole. Není teplá. Ale chutná to jak ten losos. To je právě i s tím citrónem. To je to kouzlo. Já bych to koštnul tak, že si dáme lososa, špek, teda slaninu a i ten klobásu. Jako najednou no, trio. Ano, abys věděl, jaká to je pak. Ty jsi nikdy neměl tři v hubě. Ne, ale ta kombinace je moc. To o tom teď nemluvím, tady ta kombinace je divná. To nedrží ani, ty vole. A nechal jsi tam kůžičku, to je nejlepší. Šiši. Je to divný. Jak se mi klepe strachy ruka, ty vole. Vy jste hrozný to. A losos skoro necítíš, on přebije všechno. Ale samotný losos podle mě bude hodně dobrý. Jako... Tam cítit všechno úplně, jako, jo. No, no. Je to divný. Jako když máš v hotelu bufet, sněst co můžeš. Jo, a dáš chceš jo, za každou cenu vyhrát. A tady ty lidi nemají na výběr, víš co? Ano, co se fajn. Je, ale je masné jak svině. Jo. Já jsem na ní dal olej. Ještě? Nám to přišlo jako dobrý nápad. Jaký dobrovolník. Pojďte ho chutnat. Čarka. Kdo se bojí se v síně, ty jo? Já ho se nejím. No tak. Teď si můžeš dát klobásu nebo to? Ty máš jakou výmluvu, Marty. Já nejím. To je ultimátní výmluva. Jsem upír. Jako kuře to chutná. My jsme na to dali čověny. Koho poprvý? To jediný tam není. Jo no, žádný. Ale to fakt dobrý. To chutná? No, mě to chutná. My jsme moc dobrý. Dneska ještě. No. Ještě slaninu. Rybu ne. Jo, rybu ještě vlastně. Je to dobrý. Co to je? Já vím, že občas říkáme, vyzkoušejte si tohle, ale tohle neskoušejte. Bylo to fakt jako divný. To není možnost nějak hodnotit, bylo to fakt divný. Dejte si God High radši. Petr má radost. Hele, Jirka je takovej hřeb večera, protože jsem věděl, že donese něco, co bude dobrý. Já jsem takovej hřebeček večera. To můžeš podle toho, jak to bude dobrý. Jo, takhle. Jsou normální kuřecí paličky, jenom jsou jako ve fancy provedení. Ne, no tak jednak je to stažený z té kůže, je sundanej ten kloub hnusnej, nechutnej, co tam vždycky je. Já vždycky dojídám, ale tam je kůžička hezká. No kůžička zůstala. No a je to okořeněný sůl, pepř, rozmarín. A je tam hnědej cukr trochu, česneku. A tady na to je, až budou hotový, barbecue omáčka. Ty nás se uchodíš strapňu. Takže to můžu otřít do toho. Ano, otřít to úplně do toho. To jsou vzpomínky. Tady to si tam zaslouží být na té zástřeně utřený zrovna. Tohle to bych doma neudělal. To... Tady to si tam, já jsem spolíhal fakt na tebe, že jedno jídlo tu bude dobrý. Ale oni už to snědli, tak to asi taky bylo. No to jsme udělali chytře, oni se nadspou tam tím. To ještě všechno. A tady... Ne, ticho, nic tam už není. Jak to dělá ten turkáč, vole. Už dělal Patrik. Jo. Ale to dělají všichni, jak mají co sypat, tak sypou takhle. My tam přidáme ještě páčovo, co tam dával? To je moje aterky. Jakože my to nesmíme jíst, nebo co? Tak, ne. Co se vůbec ptáš? Co v tom je? Takhle ne, musíš to uchutnat dřív, takhle ten nálet. To nechci uchutnat nálet. Tak ne. Cibulovo slaninová, ale nevím, jestli to je marináda nebo něco takového. A krutí masíčko. Je to z Itálie dovežený, tak uvidíme. Fakt jo, uvidíme, co řekne Jiřík. Tě vezmu tím deklem, ty jo. Jo, prosím. Co jsem udělal, že mě má brát deklem, kurva? Nic. Jirko, promiň, zneužíváme tě, protože umíš vařit. Neumím vařit, jenom se tak tvářím statečně. Jo, pan je totiž takový kritik, jak zratatuj, co? Akorát já mám toho myšáka tady, jo. A taky tě tát. Na to maso. Na tomu Joeyho vagínu. Ne, jestli chci ochutnat Joeyho vagínu. Co tam je, vodka? No, moje. A ty jsi Joey nebo co? Dobrý. Můžu? Ne. Jsi přijak na tom stadionu, ty vole, na baseballu.
Takhle bys chtěl pracovat třeba denně, víš co to roznáš, kdybys nedělal YouTube. Bys ano. Bys jsi otevřel vlastní restauraci, levný vaření. To už půjde. Bedovinu od Jirky, já jsem ji začal pít kvůli tobě. Jsem mě udělal alkoholika. Ne. Ty piješ sám. Jsem tě naučil pít něco normálního akorát. Já mám vodku. Tohle je juice. To video je rok starý, jo, já už tolik nepijem. Jdeme dál, jo. Čko, první, dvě. Tři, možná. Masa, podívejte, maso z grilu, ještě jste neviděli. Tak je možný, že... Je to trošku suchý. My děláme sušenky totiž. Děláte sušený kuchy. Máme rádi vysušený maso. To se vystřihne. To se určitě nevystřihne. Není tak vysušený. Je trošku víc, ale jo. Je to sladký, no. Sorry, mě zaskočil, já jsem nechtěl doblejt. Hodnotit, co bylo na hajzlu. Hodnotit nemusíme, protože víme, že to je dobrý. Je to dobrý. Co je tohle? Soně. Bude to pálit? Ne, to je sladký. Protože Jirka má i vlastní dávkovač na to, ty. Co kameruješ, buze? Já tam přidám klobásy, abyste se najedli. To je ty vole, řetěz jak svině. Podívejte na to. To je pro mě jenom. Vypadá to jak takový to jablíčko z té poutě. Jo no, tohle, to jsem nikdy neměl. Tohle bude stejně sladký. Jablíčko z poutě bych si dal. Já jsem měl kondok. Kondom. Au, au, aaaah! Jsme to řekli úplně na stejnou dobu. Děti debilní. Kondom. Kondomek. Kámo, tohle spálení jak ptač. Neukazuj to z té druhé strany. Chleba, chleba, děkuji. Tak, proč je mokrý? Co? Není mokrý, to neříkej. Ježiš, to tak je první věc, co se dobře drží, jo. To zvučí set. A zdraví. Jablíčkové. To není jablko. Ticho. To nechci zaostřit. To vypadá tak blbě. Jirkův sakbol. Bol sak teda. Sakbol. Jsem zaostřil Patriku v obliče. Nemačkej ten fotící čudlík. Kamera. Peťa řekl, že si to můžu přimáčknout. Občas jo. No tak ale ty přimáčkáváš moc. Točí se. Proč ona to říká, vole? Proč ne? Zeptej jí, co jí vaří, ne? Co to jako říká mě? Ty to mačkáš moc. Přimačkáváš moc. No je to suchý ani. A ten dip je dobrý. Teda ten. Můžeš tam dipnout. Je to dobře nalikovaný. Sakbol. Sakbol. To je nějaký sport, ne? Sackball, jo? Co tam asi dělají? Dobrý. A ten dip byl fakt dobrý. Tam je ještě na stole. Já se pak napiju. OK, lidičky, tady video končí. Bohužel dneska to nebyl žádný EZO gastronomický zážitek. I když vlastně jako... No schválně napište mi, jak moc vám přijde ilegální to spojení losos a slanina, jo? Jinak Jirka a jeho paličky mňam mňam. Kež by mi vařil. Já bych se ho normálně vzal. Vlastně se teď už bude ženit, takže mám smůlu, no. Jako asi by se mě nevzal, hej. No, takže opakuju, ggboost.com, slevy kód Bender, všechny příchutě na skladě a samozřejmě je podzim, takže kdybyste schánili nějaký nový hadry, tak si rovnou pítí, vemte i tuhle sušovou mikinu nebo tuhle bundu, čemu to jak mi to sekne. Hej. Ne. Ale jako ty hadry za to nemůžou, jak vypadám tady, jo.